Ahoj, vítám tě u dalšího videa. Dneska se konečně podívám na rozvody na mým Golfu, na který už jsem se měl podívat 15 000 km zpátky. Auto samozřejmě jezdí, takže člověk nějak nemá potřebu to řešit, ale teď mám konečně trochu času, takže jsem se rozhodl, že se do toho pustím a něco vám z toho natočím. Rozvody na 1.9, ty už jsem dělal xkrát, ale konkrétně v téhle kombinaci s tou 66 kW verzí, ještě takhle v čtverkovém Golfu, to jsem vyloženě nedělal, takže možná nějaký detaily budou trochu jiný. Každopádně si myslím, že by to neměl být problém. Rozvody se dají rozhodně udělat i bez zvedáků. Já to na zvedáku mám jenom kvůli ulehčení, ale v podstatě, když si to dáte na stojky, tak s autem v průběhu nemusíte hejbat. Jo. S tím se pak hejbe také motor. Takže prvních pár kroků je potřeba zhodit kolo, odplastovat si to, podběhy sundat, kryt motoru ze spodu sundat a pak je tady potřeba ještě zhodit tady ten plast, který je za tou trubkou od turba. Takže to musíme sundat. No a z vrchu, co nás čeká, tak kryt motoru, tady tuhle hadici odděláme, tady tohle dáme bokem, jestli to nějak půjde. Jo, to tady asi půjde rozpojit vzadu, takže tohle musí pryč. Palivový filtr, ten by měl zůstat teoreticky připojený, jen ho odklopíme bokem. To samý nádobka s chladičovkou, ta přijde taky bokem, protože se musíme dostat na držák motoru, co je tady pod tím. No, to je průběžný asi nástřel toho, co nás čeká. Odstranil jsem teda tady tu trubku. Je to jednoduchý, tady je taková spona, tu vytáhnete nahoru, nebo kecám. Ta spona je tady na té trubce. Jo, to jenom vytáhnete, jde to vysunout. Tady na druhém konci byla klasická spona. Tady je, takže jenom síkovkama jsem ji posunul, šlo to vyloupnout ven hezky. A pak ten plast šel dopryč, takže tady máme krásný prostor. A to nám jako tady stačí, co se týče demontáže. Zbytek nás čeká na vrchu, ale ještě než si to spustím, tak si vypustím chladicí kapalinu. Nejjednodušší, co je, tak je vzít kus hadice, dát to tady na ten kohoutek, co tady mají chytře udělaný. Pokud půjde povolit, tak to takhle hezky čistě vypustím. Pokud ne, tak druhá alternativa nejlepší je udělat tady tu hadici spodní a sice uděláte trochu bordel, ale zase to vyteče rychleji. Takže to jsou dvě možnosti. Každopádně doporučuji si tu chladicí kapalinu vypustit nejdřív. Jde to udělat tak, že si to necháte vypustit tady všechno přes vodní pumpu potom, ale udělá to víc bordela, takže když je ta možnost, tak je dobrý si to vypustit předtím. No, jak rozvody, co tam budu dávat, tak ty jsem kupoval tak 2,5 roku zpátky, jak je vidět na krabici. Teď už bych asi koupil spíš kontík, než tady tuhle levnou šunku, ale ono to asi bude fungovat podobně, si myslím. Snad to bude sedět. Máme tady řemen, nějaký kladky. Pravděpodobně je to i pro víc typů motorů, nějaká univerzální sada. Už ani nevím, co jsem to kupoval, fakt je to strašně dávno. Ale jsou k tomu i šrouby, vodní pumpa. No, tady to by bylo lepší, kdyby bylo kovový, ale něco to vydržet musí. Uvidíme. Pustíme tam vzduch.
No, tady už nám to hezky valí. Parádička. Šlo to povolit celkem snadno. Já jenom doufám, že mám velkou misku dost. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. Mám tady udělané místo, doufám, že to bude stačit. Musím teda říct, že je to horší jak ve Škodovce. Je tady víc věcí. A taky jsem si vůbec nedošlo, že tady je vlastně mechanický čerpadlo ještě. Takhle. No vlastně, nebo mechanický čerpadlo je všude, ale že tady není common rail. To mě, jak si vůbec mi to nedošlo, že vlastně tohle je ještě starší motor, než jsem si myslel. Tady zatím by měl být rozvodový remen. Tak tady to je. No je vlastně i čerpadlo na těch rozvodech. Že je to jiný, no, než jsem dělal. Tohle jsem ještě nedělal. To bude chtít pravděpodobně zaaretovat i to čerpadlo. Jo. To bude zajímavý. Já jenom doufám, že mám správnou sadu. A klapku, aby jsme mohli sundat, aby jsme mohli pokračovat. Tak a je venku, tedy vlastně vidět, co to tam drží. To je ten šroub, co je na vrchu, tak nemusíte povolovat. Já jsem ho povolil, protože pak tam máte trochu víc místa tady na ty dva šrouby. Tady to drží tady. Nebo mě to lepší povolit. To, co jsem si zvykl dělat, je dát si ty šrouby tam, kde byly. Člověk nad tím pak nemusí přemýšlet, kam co přijde, když to jde takhle hezký, tak a i na těch držákách, prostě tam, kde to jde, tak nechávám šrouby a je to pak snazší, nemáte hromádku šroubů, nebo když si to rozstřídíte, tak takhle to prostě vezmete celý s těma šroubama a víte, jo, tohle jde tam. Je dobrý to něčím zaaretovat, tu napínačku, ať nemusíte bojovat s tím řemenem, jde to udělat tady bez toho, ale je to snazší si to prostě napnout, hodit tam nějaký pin, nějaký čepík a neřešit to. Dalším krokem je uvést motor do výchozí polohy. Většinou to je, když první píst je úplně na vršku. Tady na tom motoru je to, poznáte to tak, že dole na klice
na tom balancéru, tak je taková drážka a tady v tom plechu, co je na motoru, je taková prohlubeň. Takže tyhle dvě věci vy srovnáte. V ten moment tady to okýnko, co je na pumpě, se dá vlastně se srovná s dírou, co je v hlavě a půjde tam zastrčit tady tenhle čepík. Jo, hezky tam zajel a teď to udrží čerpadlo načasovaný, tak jak by mělo být. Další krok, co je potřeba, tak musíme zaaretovat vačku. Tady na tom motoru se bude aretovat tady vzadu, takže musíme sundat tady vakuovou pumpu. K aretaci vačky máme takovýhle přípravek. Bez něj asi by šlo něco určitě vymyslet, vždycky jde něco vymyslet, ale funguje to. Proč si to dělat těžší, že? Možná budeme muset trošku popostrčit s motorem, aby to tady všechno pasovalo, ale vypadá to, že to lícuje. Lícuje to dobře. Není potřeba to nějak utahovat, jo, to jenom, aby se to nemohlo pootočit. Takhle to jde vidět. Jo, hezky to zapadne do toho zámku na vačce a vačka se nemá kam hnout. Tím pádem máme zaaretovaný motor celý. No celý. Nemáme zaaretovanou kliku, což by nemuselo vadit. Jenom si ji poznačím a budeme si muset dát pozor, aby jsme s ní nepootočili. Protože ani nevím, jestli tam na to je nějaký přípravek. Podívám se, uvidíme. A dalším krokem bude zhodit tady ten kryt, zhodit ten balancér, nebo co to je, prostě to kolo. Jsou tam 4 imbusy, jestli se nepletu. Jo, takže ty 4 imbusy, to by mělo jít dolů. A pak se už dostaneme prakticky k tomu zhodit řemen. No, s jistotou už můžu říct, že rozvody byly určitě dělaný, protože tady tenhle šroubek už měl v sobě otisky tady po hvězdičce. Takže někdo ho takhle už přede mnou namlátil. Naštěstí šel namlátit znova, ale pokusím se najít nějaký jiný, aby ho tam nemusel vracet. Tak, teď už stačí tohle sundat. Tady jsou další 2 10 mm matky a šrouby, které musíme odšroubovat a půjde dolů i tohle. Tak tady je vidět krásně, jak je to dobrý si to podepřít. Normálně tady pod vanu. Ideálně s vedákem, protože hodí se mít možnost si s tím hýbat, s tím motorem nahoru a dolů. Třeba když sundáváte ten držák, co drží motor, tak je dobrý si s tím moc vyjet a snížit. Nikde jsem nenašel, kde by tady šel dát nějaký aretační přípravek. Možná z druhé strany od setrváku, ale zkusím to dělat bez toho. Dal jsem si tam takhle značku barvou, trošku se mě teda rozpila, ale to musí stačit. Teď je potřeba povolit tenhle šroub na vačce, tady tyhle 3 šrouby na klice, jenom je povolit, neoddělávat, sundat tady tyhle volnoběžky, všechny, povolit tady ten napínák tady je třeba vidět, to jsem si teď všiml, že ten napínák není úplně doplej tak, jak by měl být. Jo. To si pak ukážeme, co je tady špatně na tom. Tady tyhle ty šrouby vlastně všeho, co je na tom řemenu, takže jak tu vačku, tak tu pumpu je nejlepší vzít vzduchem nebo a
akurázovým utahovákem, protože jinak pak bojujete s tím řemenem a napínáte si ty aretační přípravky a není to dobrý. Už se mě to trochu vymstilo, trošku jsem si přihnul tady tuhle srandu na motoru, co jsem dělal předtím, a není to dobrý, no. Oni by neměli být moc utáhlí. Místa tady teda moc není. Jo, fakt stačí nám takhle hezky povolit, nechat je tam. Budeme potřebovat, až budeme dotahovat, aby se tyhle obě dvě kola byly schopný pootočit. Máme běžku. Takže ty aretační sady máte takovýhle kleště, ty jsou přesně dělané tady na ty napínačky. Pak s nimi se dá hezky povolit a pootočit. Někde už bývají i normálně díry na imbus, tady teda zrovna není nic, takže tady nevím, jak jinak byste to povolili. Tak, už je to volný. Už to je vlastně řemen krásně volný. Tak, a je venku. Není vůbec jako vyloženě ve špatném stavu, ale fakt jako nevím, kdy kdo ty rozvody dělal, jestli je dělal. Já si myslím, že je někdo dělal. Většinou se dělají ve 150 000 tady u těch motorů. Takže nevím, těžko říct. Tady je právě vidět to, co jsem říkal, že je na tom špatně. No, když vy to napínáte, tak by se tady to okýnko na tom napínáku mělo dostat na úroveň tady toho caplíku. Tak poznáte, že je to dobře naplý. Jo, a tady to bylo právě takhle bokem, takže podle mě to nebylo úplně dobře naplý. Tak teď vytáhneme ještě tady to poslední velký kolo. A ta volnoběžka. Tak, to je taky venku. No, teď je na čase vodní pumpa. Drží 3 šroubky, zase 10 mm. Doporučuji si pod to nachystat nějakou nádobu. Tady z toho vždycky ještě výteče dostatek. Tady je krok, který já osobně dělám strašně rád. A to z jednoho prostého důvodu, abych věděl, že to, co šlo pryč, jde i zpátky a že mám ty věci, které opravdu jako potřebuju a že vypadají stejně. Jo, vždycky vizuálně porovnat. No, stačí někdy fakt sebe menší detail a už je průser, už to tam prostě nevrátíte, nedáte to a akorát zbytečný problémy. Takže takhle máme nahoře to, co šlo ven, tady to, co půjde zpátky, ještě tady jsou tyhle dva, nevím, jak se tomu říká, šrouby, co jsou v bloku motoru. Já je zkusím vytáhnout, strašně nerad to dělám, protože blok je hliníkový a víme, co dělá ocel s hliníkem, oxiduje to a nerad bych je zlomil. Každopádně je zkusím, pokud půjdou ven, tak je vyměním taky, pokud ucítím, že se jim nechce, tak je tam pravděpodobně nechám. Tady v tomhle případě asi jeden z nejlepších způsobů, jak tohle povolit, je hodit si tam 2 matičky, dotáhnout je mezi sebou a pak přes tu zadní matku
zkusit povolit. A tady se mě furt točí obě dvě ty, což by neměli. Zkusíme ještě víc. Jsou asi blbý matky, nebo já nevím, co to je tady toto. Se to točí celý. Dobrý to je. Se to jenom zdálo. Ale točí se celý ten šroub. Takhle hezky. Tak, a je venku. Tak. Musíme to povolit. No, taky jde krásně. To se divím. No a stejnou taktikou tam našroubuju ty nový. Další krok, co musíme udělat, je uvolnit tady to kolo na vačce. Ono je tam v podstatě tím šroubem dolisovaný, takže ono se teď neotáčí. My ho musíme povolit. Ideální na to je dvouramenný stahovák, jenom to takhle zapřete o to a stáhnete to dolů. Já stahovák ještě nemám. Kdybych to tušil, tak bych se připravil lépe. Takže já to tady budu muset nějak vymyslet. O co se tady budu moc trochu opřít a jestli mi to půjde trošku zapáčit. Nevím, no. Tak se po nějaký té hodince hlásím zpátky. Můžu říct, že teda úspěšně. No, nebylo to tak snadné, jak jsem si myslel. Rozhodně doporučuji koupit stahovák. Pokud ho nemáte, máte k dispozici svářečku, tak zkusit si vyrobit něco takového. Mně se to tím povedlo, jde to i vyndat. Nevím, jestli bych to doporučil, tady tenhle design, protože jsem si naklonil tady ty packy obráceně, takže jak to utahujete, tak to má tendenci vyskočit z toho. Že rozhodně to není perfektní, ale svoji práci to udělalo. No, nevím, jestli to použiju někdy znova, ale jo, je to povolený. Takže teď můžeme začít konečně skládat ty rozhovory zpátky. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make, cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Tady u té napínací kladky je důležitý si pohlídat tenhle zobáček, aby zapadl do bloku motoru, je tam takový okýnko. Jinak by vám to nešlo napnout a divně by se to protáčelo. Tak si to pohlídat, aby to tam bylo. A to má tendenci se trochu křivit a vyskakovat, takže pohlídat si to.
nejsou na to žádný šílený utahovací momenty, většinou je 20-40 Nm tady na ty věci. To není fakt nic na krev dorvanýho. Tak nějak pocitově. Tady tu matku je důležitý nechat trochu volnou, aby jsme s tím mohli hejbat ještě. Nasadíme řemen. Zvědavé, jak to tady půjde nasadit. Většinou se to celkem brání. Taky určitě znáte ten pocit, když koukáte na video, je to strašně snadno. A pak se to snažíte udělat a máte s tím strašný problém. Tak tohle je teď můj případ. Oddělal jsem teď ty dvě malé volnoběžky, co jsou, aby mi to dalo trochu víc prostoru na to tam napasovat ten řemen. A stejně se to prostě strašně nehorázně brání. Jako, já nevím, co dělám špatně už. Zkusím si to trošku povytáhnout takhle na kraj. To samý. Tady ten napínák trošku shodíme. Už je to lepší. Tak. Je tam. Spodek se nám neposunul, takže paráda. Jo, takže takhle nějak by to mělo vypadat. Doporučuji teda ty dvě malé volnoběžky si tam nejdřív nedat. Tak. Ty se tam teď dopasujou. No. Tady jediný co, pokud si povědete s tím napínákem, tak je potřeba ho pak vrátit samozřejmě zpátky do toho okýnka, jestli půjde teda. Tak, je tam. No, tak tam snad budou dát tady tyhle hovadinky. Ta šla hezky. Tady tahle bude určitě taky. Tak jo, nádhera. Teď, když už to máme všechno utáhlý, tak je potřeba dotáhnout tady ten napínák. Jestli vezmeme tady ty, jak jsem říkal předtím, je potřeba, když to dotahujete, nechat tohle volný, a i tohle volný ještě. A teď jak to vlastně
budeme dopínat, tak by se to okýnko mělo vyrovnat. Nevím, jestli tam něco uvidíte. S tím kouskem železa. S tím caplikem, dalo by se říct. V ten moment je to správně utáhlý. A můžete to utáhnout. Takhle. Jo, tady je ten výřez srovnaný s tím caplikem. Takhle je to správně dotáhlý, našponovaný. Nešponuje se to jako tak, že zkoušíte, jak moc se to dá vohnout. Tak to není. No. V tenhle moment my vlastně můžeme utáhnout tohle na 45 Nm, tady tyhle malý na nějakých 25. A pak protočíme motor dvakrát dokola a uvidíme, jestli se nám vrátí zpátky. Já doufám, že jo. Tak, tady jsem si to odaretoval a už jsem si to i protočil a padne to tam krásně zpátky. A musíte udělat vlastně 2x360 a pak by se vám to mělo hezky takhle vrátit tam, kde to bylo. Jo, dole ta značka mi sedí, to nejde vidět, ale sedí to, takže je to v pořádku. A v podstatě zbytek už je opak rozebírání, takže tím vás nebudu zatěžovat a uvidíme se až u prvního startu. No, je to poskládaný. Musím říct, že pokud chcete se dostat na tu sponku tady dole, tady na takovouhle, sundat to jde síkovkama, dát to tam síkovkama prostě nejde. Zkoušel jsem to tady snad hodinu, nakonec jsem tam dal normální stahovací, šroubovací, práci to udělá. Chce to fakt mít ty special kleště, který, že jo, s tím lankem a kterým si to stáhnete a můžete tam s tím pak verglovat, abyste to tam dostali. Fakt jsem se na tom strašně zasekal. Teď jsem sem nalil nějakou chladicí kapalinu, tady to mám taky poskládaný a jsem připravený to poprvé otočit. Nervózní jsem teda jak prase. A uvidíme. No, nechtělo se mu, ale běží. Snad dobře. Nějak to tady zakuckalo teda. Nafta. Ale nezní nějak nemocně. A další částí, který se nevyhneme, když děláme rozvody tady na 1.9 s rotační pumpou, je nastavení časování předvstřiku pumpy. Jediný způsob, jak se to dá udělat, je přes diagnostiku. Můžete to zkusit vrátit na původní pozici, to zubené kolo, ale pravděpodobně se netrefíte a pak se vám stane, že se vám rozsvítí kontrolka motoru a když nastartujete, tak vám vyjede zpráva emise _ do dílny. Je to kvůli tomu, že je tam nastavený časování, který záleží podle toho, jakou máte diagnostiku. Nejvíc lidí používá originál VCDS, já ji nemám. Tady mi to Autokom naštěstí ukáže, je schopný mi to hezky ukázat. Takže teď víme, že máme o 13 stupňů posunutý časování dopředu. Což pokud chcete výkon a nasypete tomu naftu, tak samozřejmě chcete větší časování. Ale je to hodně. VCDS diagnostika vám to ukáže hezky v grafu, ukáže vám tam přímku, do který se musíte rozmezí, do kterého se musíte trefit.
Já to nemám, takže se to zkusím odladit tady přes tohle. Takže vím, že teď jsem o nějakých 12 stupňů napřed, takže se to pokusím stáhnout a uvidíme. Důležité je to dělat, když máte zahřátý motor, jo, musí být v pracovních teplotách. Takže se podíváme na to, jak se to nastavuje. Jsme zpátky u motoru, tady máme čerpadlo. To jsme si aretovali, aby tam to základní mechanické časování zůstalo stejný. Ale ten předstih toho čerpadla, ten se změní, protože vlastně když tam dáváme řemen, tak to kolo musíme mít na volno, aby to tam šlo dát. No, takže aby jsme to doladili, tak si budeme muset povolit zpátky ty 3 šrouby, 13, a přes tu matku klíčem 22 si to budeme posouvat. Je důležité fakt dělat malinkatý změny, je to hodně citlivý a pravděpodobně to budeme dělat dost dlouho, ještě když nám ta diagnostika neukáže tak hezky jako VCDS. Takže aby jsme to snížili, ten předstih, měli jsme tam nějakých 12-13 stupňů, takže my to chceme snížit, takže musíme jít směrem do auta. Když to chcete zvýšit to číslo, ten předstih, tak jdete do předku. Tak jsem s tím trochu pohnul a jsem na nějakých 9 stupních. Nejhorší je, že se mě plodně nepodařilo najít hodnotu, kterou by to mělo mít, aby to nemělo problém s těma emisema. Je to takový pokus omyl. Každopádně, až tu hodnotu najdu, tak vám řeknu. No. Předtím jsem tam měl 9 stupňů, teď jsem to sklepl na nějakých 6. A uvidíme, co na to auto. No. Už jsem si myslel, že těch 9 bude dobrých, ale nakonec se to rozsvítilo, zase to píplo. Tak uvidíme. Jak už to někdy bývá, od začátku videa mě uběhlo pár měsíců. Já jsem na to zapomněl, spíš jsem to prostě nechal být. Pak když jsem to konečně začal stříhat, tak to bylo strašně dlouhý a je to video dlouhý. Ale je tam fakt hodně informací, které prostě člověk musí, nemusí, ale tak je dobrý ukázat. Takže jsem se k tomu hodně dokopával, no a teď pak, když už jsem to dostříhal, tak mi došlo, že mi chybí nějaký závěr. Takže proto jsme teď tady. Auto od té doby najelo už skoro 14 000 km. Prošlo technickou na emisích bez jakýhokoliv přemlouvání, takže podařilo se mě to nastavit úplně parádně. Nakonec ty stupně vycházely na 1 stupeň předstihu, ale doporučuji fakt diagnostiku, která vám buď ukáže graf, anebo jako tahle. Nakonec jsem tam našel stránku, kde mi to ukázalo graf, ale ne živej, jenom mi to vypisovalo 2 hodnoty, které jsem si prostě dával do toho grafu a viděl jsem, kde to je. Takže díky tomu jsem to nastavil fakt přímo tam, kde to má být a auto šlape víc než dobře. Závěrem bych chtěla si říct jen to, že je to celkem v pohodě práce. Horší je teda to doladění toho předstihu, to chápu, že někteří z vás nemají diagnostiku. Na to jsou asi ty pédačka lepší, že ty rozvody si člověk udělá mnohem snáz než tady na té rotačce. Ale pokud máte někoho s diagnostikou, tak to pak není problém. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za sledování v tomto roce, popřát krásné svátky a doufám, že v příštím roce těch videí bude mnohem víc, že budou zajímavější a brzo se můžete těšit tamhle na to oranžový v pozadí a doufám, že se uvidíme u dalších videí.